Čau lidi, vítáte se u tohohle videa a tohle video je Vánoční ask. Jestli se chcete určitě zeptat a chcete psát do komentářů, jestli bude nějaký vánoční video, tak bude vlog z Vánoc a potom ještě bude, co jsem dostala k Vánocům 2016, takže se nebojte, bude toho hory doly. Možná natočím ještě něco jiného k Vánocům, DIY mimochodem nebude, protože nějakou obří vyrobenou výzdobku tady nemám. Mám tady jenom 2 věci, což moc jako nestojí za řeč, takže mimochodem tady mám papírek, kde, já to mám na ruby, kde mám mimochodem otázky, napsala jsem na Facebook, ať mi posíláte otázky, mimochodem už jsem to smazala, nevím proč. Každopádně já myslím, že můžeme jít na to. Jako první otázka je, jaké máš nejraději z cukroví? Já mám nejraději jako cukrový kokosový kuličky, což je vlastně čokoládový těsto posypaný kokosem, kdybyste to náhodou neznali. No, kdo by neznal. Každopádně, jako druhý je, s kým budeš trávit Vánoce. Takže s kým bych asi trávila Vánoce, samozřejmě s rodinou, no jenom s mámou a s tátou, protože ségra má toho hodně na práci. A babička tady jde do ciziny, takže bohužel. Mimochodem mám tady úplně výborný vánoční lízátko. Takže úplně super. Takže jako další je, koho půjdete navštívit na Vánoce. Takže půjdeme navštívit sestru, jak jsem říkala, babička už jede do ciziny. Takže budu trávit Vánoce jenom s mámou, s tátou a se ségrou a s její rodinou. Jsem udělala mega stěrač. Takže tak. Každopádně na Vánoce toho mám docela hodně, takže natočit video, pak se zbavit telefonu, protože celý den nebudu na telefonu. Jediné, co udělám, natočím video, napíšu kamarádkám, ségře a potom odhodím telefon do pokoje. Nechám si ho samozřejmě na nabíječce a prostě ne. Já jsem nepřečetla tu otázku, ale v pohodě. Mimochodem otázka byla, co máš naplánováno na Vánoce, takže v pohodě. Mimochodem tady je další otázka. Co máš jako vyzdobení v pokoji? Tím byla asi otázka, jako jaký výzdoby mám v pokoji. Takže mám tady vánoční hvězdu, kterou budu mít mimochodem ještě jednu. Mám tady na psacím stolku, budu ji mít ještě tady na poličce, tady mám první místo. Potom tady mám výzdobku, jakože sněží. Potom tady mám světelného sobíka. A nic. Ještě budu mít teda svíčku a budu ji mít na nočním stolku, protože jinde být nemůže. No, tady taky může být, každopádně to by shořela tady moje píšťalka a chytlo by všechno. Takže to je asi tak jako mimochodem. Tady je další otázka a je stejná, co máš naplánováno na Vánoce. Mám toho fakt hodně a já vám to teď podrobněji řeknu. Prostě probudím se, převleču se, budeme prostě chystat, no dárky teda asi neuvidím až večer. Potom, mě hrozně bolí hlava. Prostě budeme se chystat, máma bude dodělávat určitě ještě vánoční večeři, čímž je bramborový salát, pangas a losos, teda my aspoň máme pangas a losos, takže pangasy a lososa, tak. A jinak teda moc jako napíšu kámoškám, ségře jako přáníčko k Vánocům, natočím vlog z Vánoc, a odložím telefon a budu se radovat s rodinou a dál fakt nevím. Každopádně celý den nebudu mít teda perničky, abych viděla zlatý prašátko. Takže vím, že neuvidím, protože já se neudržím a já se do těch čokoládových kuliček nebo kokosových kuliček prostě vrhnu, takže mega stěrať zase. Takže tohle by bylo všechno. Moc lidí mi tam teda napsali mi tam i kámošky a ještě někteří lidi, ale hodně otázek nebylo použitelných, protože tam bylo hodně stejných otázek, jako jaký dárky dostaneš, to vám nechci teď říkat, co jsi spřála na Vánoce a takového stylu a prostě to nechci odpovídat,
protože o tom budu natáčet video, takže by to bylo úplně zbytečný. Dostala jsem lízátko za vrtání zubu, který jsem si mimochodem sama koupila. Vyslouženě. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Můžete mi taky napsat, co máte na plánu na Vánoce. V plánu na Vánoce a čau.